tomto videu, ke kterému mi poskytl scénář náš divák Blaskovič, se budeme bavit o napojení dvou, ne úplně tak odlišných záporáků. A to Olivie Pierce z Doomu 2.16 a Malcolma Betrugera z Doomu 3. A také si zkusíme odpovědět na otázku, jestli se tito dva náhodou neznali, když už byli napojeni na peklo. A vy mi mezi tím dolů pod videem napište svou vlastní teorii. A než se vrhneme na téma, hoďte like, odběr a zvonek, pokud se vám video bude líbit, anebo podpořte Budoucnost pro vás a nezávislou produkci tohoto kanálu skrz Patreon, nebo skrze YouTube členství. Olivia byla jedna z předních vědců UAC komplexu na Marsu. Direktně se zodpovídala řediteli Samuelu Haydenovi. V tomto čase byla postižena chorobou, která jí znemožnila chůzi, a proto postupila experimentální zákrok, který umožnil se znovu pohybovat. Titanový exoskelet, který je doslova připevněn k jejímu tělu, umožňující jí znovu chodit, ovšem za cenu bolesti při každém pohybu. Hayden jí svěřil artefakt Helix Stone, který jí svedl na cestí a stala se jim posedlá. Tento artefakt jí umožnil kontaktovat peklo. Později se zodpovídala démonickému kněží, pravděpodobně Dag Hranakovi, protože on byl vůdcem kultistické části UAC. Ovšem mohl to být i Dag Graf, který se skrýval za démonickým hlasem. How can this be? No man can pass through the gate. It is... This stops nothing. The sacrament of this world to the great Khan Maker will be made, and the energy will be restored once again, as it is written, from the souls of the non-believers. You will not save them from their judgment. Avšak podobu v UAC a komunikaci s peklem nemohla být ve spojení s Dark Lordem. Už jen proto, že v pekle ten stejný démonický hlas přikazoval démonům eliminovat Slayera. Avšak Dark Lord nebyl ve své fyzické formě a pravděpodobně neměl tolik sil, aby zvládl takto promlouvat. You could not have saved them anyway. Bylo jí slibováno hodně a samozřejmě to byl podvod. Stala se z ní loutka pekelných kněží. Její reálná odměna byla přeměna na Spider Masterminda. Takovýto podvod sedí hodně na Dag Grava, který již dříve udělal něco podobného se synem Valéna. Vzkřísil ho jako Icon of Sin, ale mohlo to být spojení všech pekelných kněží. A tak skončila podvedená a přeměněná, dokud jí Slayer neukončil. They promised me so much. Jediná zmínka a vzpomínka na ní byla v Nekravolu v podobě její sochy, kterou Slayer následně zničil. Neboj, oni dostanou, co chtějí. Po kolika nehodách? Řekněte mi, doktore Bertrugere, proč je tolik pracovníků vystrašených, stěžují si a vyžadují odlet z Marsu? To je jednoduché. Nemůžou tady vydržet. Jsou vyčerpaní a přepracovaní. Kdybych měl více kvalifikovaných lidí a větší rozpočet, mohl bych zabránit i malým nehodám. Avšak kde to začíná být zajímavé, je Betruger. Ředitel UAC komplexu na Marsu, který zradil lidstvo tím, že poskytl kostku duší peklu. Zřejmě navázal kontakt s peklem přímo skrze nalezené artefakty nebo skrze teleportaci a byl skrumpován jeho vlivem.
Dokonce se zdá, že mu byla udělena role vyššího démona ve formě Maledikta a s tím i podsta být vůdcem pekelné invaze. Stejně jako před ním Spider Mastermind a Icon of Sin. Ovšem vypadá to, že se nikomu přímo nezodpovídal. Avšak to nemusí být nutně pravda. Jen to nebylo nikde zmíněno. Nicméně, z toho, co jsme mohli vidět, nebyl pro peklo loutka. Ve finále byl poražen Mariňákem v datadisku Resurrection of Evil za pomocí artefaktu Srdce pekla. Tím na dobro skončila pekelná invaze na Marsu v Doomu 3 dimenzi. Že dosáhne svým příchodem smrtelní. Karle, ty máš něco, co patří mě. A já to chci zpátky. Odevzdej nám, co je naše. Zmínka o Betrugerovi se nachází v Eternalu v Blood Swamps, kde je podle něho pojmenována lokace Betruger Castle. Mimochodem toto je důkaz kanonizace Doomu 3. Betruger ve formě Maledikta měl k dispozici i tři Hellhuntry, podobné Hell Knightům, kteří byli velmi mocní, možná stejně jako ochránci pekelních kněží, a.k.a. Doomhunter a Gladiator. Takže, co si myslíte? Byl Betruger také podřízený pekelním kněžím, stejně jako Olivia? A znali se ti to dva díky tomu? Nebo byl Betruger nadřazenější? Své myšlenky a názory mi napište dolů pod toto video a rozjeďme diskuzi. Každopádně díky mu za sledování, díky mu za vaši podporu tohoto kanálu, ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství, donatu nebo super díky. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu, ve které se nachází videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info, v kolik a jaká videa vyjdou, nebo kdy a jaké streamy budou. A další zajímavé informace. Ještě jenom díky moc za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už. Speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.